Životní prostředí člověka je dnes jedním z nejčastějších témat, kterými se zabývají odborníci, politici i veřejnost. Rychlý nárůst počtu obyvatel planety, který je zejména v posledních desetiletích velmi strmý, klade spolu s technologickým pokrokem a rostoucí životní úrovní občanů čím dál větší nároky na přírodu a čerpání jejich zdrojů. Životní prostředí můžeme definovat jako soubor všech činitelů, se kterými přijde do styku živý subjekt a podmínek, kterým je obklopen. Tedy vše, na co subjekt přímo i nepřímo působí. Subjektem může být chápán organismus, populace, člověk i celá lidská společnost. Většinou se pojem životní prostředí chápe ve smyslu životní prostředí člověka. Složkami je především ovzduší, voda, horniny, půda, organismy, ekosystémy a energie. Naši předci začali ovlivňovat své životní prostředí již před miliony lety, kdy díky rychlému rozvoji myšlení začali získávat cennou konkurenční výhodu ve svém evolučním vývoji. Vliv těchto předků člověka na přírodu byl nejprve velmi slabý, v podstatě se moc neodlišoval od vlivu jiných živočišných a rostlinných organismů na chování ekosystému a přírody. Postupně, jak zlepšoval své rozumové schopnosti, přešel k životu na zemi, napřímil se a uvolnil přední končetiny pro jemnější manuální činnosti, byl schopen nastoupit cestu z kolébky lidstva, Afriky, k postupnému osidlování celé planety. Používání prvních nástrojů a organizovaný lov zesílili působení pravěkého člověka na životní prostředí. Nejvýznamnějším mezníkem ve vývoji člověka bylo ovládnutí ohně, který přinesl zdroj tepla, vyšší bezpečnost před dravými šelmami, možnost tepelného zpracování potravy a později zpracování kovů. Pokud se naši předci živili jako lovci a sběrači, nebylo jejich působení na životní prostředí nijak výrazné. Člověk se při osídlování planety velmi rychle přizpůsoboval novým přírodním podmínkám a časem začal přírodní podmínky dokonce přizpůsobovat svým potřebám. První velkou změnou životního prostředí bylo osvojení si zemědělství, které bylo spjato s odlesňováním krajiny pomocí vypalování lesů a vedlo k vytvoření prvních umělých ekosystémů. Tímto krokem se člověk vymanil z omezenosti potravní nabídky přirozených ekosystémů. Tím, že si člověk zajistil zemědělstvím mnohonásobně vyšší množství stravy, mohl odstartovat svoji populační explozi, která probíhá dodnes. Druhou zásadní změnou životního prostředí bylo zahájení průmyslové revoluce, která odstartovala vyšší spotřebu obnovitelných i neobnovitelných surovin, vyšší spotřebu energií a větší produkci znečišťování přírody. Průmyslová revoluce přinesla zvýšení životní úrovně občanů, umožnila rozvoj vědy a vzdělání a tím i podmínila další rozvoj lidské společnosti. Pokud budeme sledovat vývoj životního prostředí na území dnešní České republiky, je nutno nejprve zmínit několik skutečností. Tento prostor byl přibližně až do 7. století našeho letopočtu ovlivňován činností člověka poměrně slabě. Jednalo se převážně o pastevectví a využívání území coby loveckého areálu. Krajina byla odlesňována pouze výjimečně, a to ještě v malých plochách. Teprve po příchodu Slovanů na naše území v době stěhování národů dochází k výraznému nárůstu zemědělského obdělávání půdy a tím i k významnějšímu odlesňování krajiny. První významná zemědělská centra se nachází v Polabí, v Dolním Povltaví a Jihomoravských úvalech. Od 7. do 10. století je tempo odlesňování pomalejší, od 11. do 14. století pak díky zklidnění politické situace mnohem rychlejší. Při odlesňování krajiny se postupuje od říčních nit směrem do výše položených oblastí. Z přirozené lesnatosti, která na našem území činí 98,5%, se v polovině 14. století za vlády Karla IV. Lesnatost pohybuje mezi 15 až 20%. Do 14. století lesů ubývalo zejména z důvodu potřeby další zemědělské půdy, později to byla spíše poptávka po dřevě, které bylo hlavním stavebním materiálem,
hlavní surovinou pro většinu řemesel a také jediným zdrojem energie. Období husitských válek a 30letá válka paradoxně umožnily určitou regeneraci lesa, a to ve smyslu jeho rozlohy i kvality. Naopak období bez válek bylo pohromou pro lesy, neboť hospodářský růst, který se v těchto dobách dostavoval, znamenal rostoucí tlak na spotřebu dřeva. V roce 1754 vychází Terziánský lesní řád, první významný legislativní předpis v lesnictví s platností po celém území Rakouska, který zastavil odlesňování krajiny, vedl ke zvyšování lesnatosti, zlepšování kvality a zdravotního stavu lesů. Pro rozvoj lidské civilizace bylo nezbytnou nutností část krajiny odlesnit, přeměnit na zemědělskou půdu, která jí umožňovala obživu. Bylo nutné z důvodu vlastní bezpečnosti snížit stavy velkých predátorů. Zkrátka z divokého lesa bylo třeba udělat kulturní krajinu, která umožnila další rozvoj lidské společnosti, nárůst počtu obyvatel a jejich životní úrovně, umožnila rozvoj vzdělanosti, technického pokroku, vědy a následně i průmyslové a informační revoluce. Dnešní podoba společnosti by bez takových výrazných změn životního prostředí v historii vývoje člověka byla nemyslitelná. Požadavky lidí na využívání jednotlivých funkcí životního prostředí se v průběhu času měnily tak, jak člověk poptával to, co od přírody potřeboval. Nejprve byla příroda loveckým areálem, později zemědělská půda sloužila k získávání potravy a les k produkci dřeva. Dnes je to celý soubor ekonomických, sociálních a ekologických funkcí, které ve své vyváženosti a řádném obhospodařování jsou zárukou trvale udržitelného rozvoje životního prostředí. Životní úroveň obyvatel České republiky je dnes na takové úrovni, že společnost může část vytvořené hodnoty, část peněz, věnovat na zlepšování a ochranu životního prostředí. Vynakládání těchto finančních prostředků je třeba posuzovat s ohledem na efektivitu konkrétních výdajů, a to ve snaze dosahovat na jednotku peněz co nejvyššího přínosu v oblasti životního prostředí. K tématu životního prostředí se tedy připojuje ekonomika životního prostředí jako nástroj, který umožňuje řídit toky finančních prostředků v oblasti životního prostředí tím nejrozumnějším způsobem. Česká republika má rozlohu necelých 79 000 km². Zemědělská půda zabírá 54%, z toho pole 41% a 13% louky, pastviny a ostatní. Podíl zornění zemědělské půdy ve výši 80% patří k nejvyšším na světě. Les zaujímá 34% rozlohy našeho území, z toho lesy hospodářské 25%, lesy ochranné 1% a lesy zvláštního určení 8%. Vodní plocha představuje 2% plochy České republiky. Zbývajících 10% rozlohy našeho státu představuje urbanizovaná plocha, přibližně 6%, a zpevněná zastavěná plocha zhruba 4%. Díky zástavbě se za posledních 80 let snížila plocha zemědělské půdy o 851 000 hektarů, to je zhruba o 20%. Tempo úbytku zemědělské půdy se v posledních letech radikálně zvyšuje a v roce 2009 dosáhlo 15 hektarů denně, to je přibližně plocha 30 fotbalových hřišť. Počet obyvatel České republiky je přibližně 10,5 milionu, což představuje hustotu zalidnění 133 obyvatele na kilometr čtvereční. Na jednoho člověka vychází tedy 0,75 hektarů plochy, což představuje 3100 metrů čtverečních pole, 1000 metrů čtverečních luk a pastvin, 2500 metrů čtverečních lesa, 100 metrů čtverečních vodní plochy, 500 metrů čtverečních urbanizované plochy a 300 metrů čtverečních zastavěné zpevněné plochy. Celková rozloha zvláště chráněných území České republiky činí necelých 13 000 km², což představuje 16,5 % rozlohy území.
V rámci velkoplošných zvláště chráněných území jsou 4 národní parky představující 1,5 % plochy území a 25 chráněných krajinných oblastí, jež zabírají 13,8 % plochy území. Maloplošná zvláště chráněná území se nacházejí na 1,2 % plochy území a patří sem 113 národních přírodních rezervací, 107 národních přírodních památek, 791 přírodní rezervace a 1204 přírodní památky. V České republice je evidováno přibližně 5000 památných stromů. Na jednoho občana vychází 1234,5 m² chráněného území. V českých lesích se nachází 678 milionů metrů krychlových dřeva, což představuje průměrnou zásobu 264 metry krychlové na hektar. Tato zásoba dřevní hmoty se díky péči lesníků za posledních 100 let více než trojnásobila. Jak praví stará lesnická moudrost, dřevo roste na dřevu, proto zvýšení dřevní zásoby přináší přímou úměrou i zvýšení přírůstu dřeva a tím i těžebních možností. Roční přírůst dřeva činí necelé 22 miliony metry krychlové, což představuje 8,3 metru krychlových na hektar lesa. Celková roční těžba je ve výši 15,5 milionů metrů krychlových, což je 1,5 metru krychlových na jednoho obyvatele a 5,8 metru krychlových na hektar lesa. Ročně tedy zůstává v lese 6,5 milionů metrů krychlových dřeva jako nedotěžený přírůst, který zvyšuje zásobu dřeva. Roční saldo zahraničního obchodu se surovým dřívím činí 3,7 milionů metrů krychlových ve prospěch vývozu, což znamená roční spotřebu surového dříví v České republice 11,8 milionů metrů krychlových, a to představuje spotřebu na jednoho občana 1,12 metrů krychlových. Dřevo je strategicky důležitou surovinou, na které je závislý celý dřevozpracující a celulózopapírenský průmysl, část stavebního sektoru a celá řada dalších oborů. Les je neodmyslitelnou součástí životního prostředí a dřevo zase přirozeně patří do života lidí. Rozumným hospodařením s lesy máme zajištěn potřebný zdroj obnovitelné, čistě přírodní a ekologicky získané suroviny dřeva. Ekonomika České republiky je založena na tržním mechanismu, který stojí za vyspělou ekonomikou všech úspěšných zemí. Některé z předpokladů úspěšného fungování tržního mechanismu, například jasně vymezená vlastnická práva, jsou zároveň nutným požadavkem pro účinnou ochranu životního prostředí. V řadě případů však trh právě v oblasti životního prostředí selhává. Pro řadu služeb a statků, které poskytuje přírodní prostředí a přírodní zdroje, trh buď vůbec neexistuje, či existuje jen nedokonale. Nedochází tak ke stanovení adekvátní ceny a přírodní zdroje jsou často výrazně podceněny. Rovněž existence tzv. Negativních externalit, kdy nejsou do cen zahrnuty externí náklady způsobené škodami na životní prostředí, svědčí o nedokonalém tržním prostředí. V případech selhávání trhu stát svou aktivitou v oblasti ochrany životního prostředí vstupuje do procesu ochrany nebo zlepšení stavu životního prostředí. Možností, jak může stát vstoupit do procesu ochrany nebo zlepšení stavu životního prostředí, existuje několik. V zásadě je možné nástroje politiky ochrany životního prostředí, ekologické politiky, obecně rozdělit do 2 skupin. Za prvé nástroje administrativní, normativní, to je nástroje donucovací a omezující, které jsou typické přímým působením a možností kontroly, bezprostředním působením na subjekty, které však také pomíjejí konkrétní tržní situaci a nedávají jednotlivým subjektům prostor pro rozhodování, lze tedy předpokládat značnou neefektivnost při alokování zdrojů. Za druhé nástroje tržní, ekonomické, které vytvářejí v závislosti na konkrétních tržních podmínkách prostor pro rozhodování jednotlivých subjektů, což při jasně stanovených podmínkách a pravidlech vede k efektivnější alokaci zdrojů a v neposlední řadě též k dodatečným možnostem zlepšování kvality životního prostředí.
Ze souboru nástrojů, které má současná politika ochrany životního prostředí k dispozici, se mimořádné pozornosti těší právě skupina ekonomických nástrojů. Základním cílem ekonomických nástrojů v rámci národní politiky životního prostředí je ovlivňování rozhodování ekonomických i mimoekonomických subjektů směrem, který je z disponibilních možností nejvýhodnější z hlediska naplnění cílů politiky životního prostředí. Ekonomické nástroje jsou účinným doplňkem souboru nástrojů používaných v péči o životní prostředí. Působí v rámci určité strategie hospodářské a z ní vyplývající strategie životního prostředí jako nástroje tzv. Pozitivní stimulace. Subjekty jsou za přátelské chování k životnímu prostředí ekonomicky odměňovány a na nástroje negativní stimulace subjekty jsou za své nepříznivé působení k prostředí ekonomicky postihovány. V současné době lze ekonomické nástroje užívané v národních politikách životního prostředí nejlépe charakterizovat s využitím klasifikace OECD, která strukturuje ekonomické nástroje následovně. Za prvé poplatky za znečišťování životního prostředí, poplatky za znečišťování ovzduší, poplatky za vypouštění odpadních vod, poplatky za ukládání odpadů na skládky, poplatky za spalování odpadů, poplatky za hluk. Za druhé, poplatky za využívání přírodních zdrojů, poplatky za odběry podzemních vod, poplatky za odběry povrchových vod z vodních toků, odvody za odnětí půdy ze zemědělského a lesního půdního fondu, úhrady z dobývacího prostoru a z vydobytých vyhrazených nerostů. Za třetí, uživatelské poplatky. Poplatky za spotřebu látek poškozujících ozónovou vrstvu, poplatky za užívání vybraných umělých hnojiv a pesticidů. Za čtvrté, daně. Daně k ochraně životního prostředí, místní daně. Za páté, sankční platby. Pokuty, přirážky k poplatkům. Za šesté, daňové úlevy v rámci spotřebních daní, v rámci DPH, v rámci daně z příjmů, v rámci daně z nemovitostí, v rámci daně silniční. Za sedmé, finanční podpory. Dotace, granty, dary ze státního rozpočtu, dotace, granty, dary ze státních fondů, zvýhodněné půjčky, garance na úvěry. Za osmé, úlevy. Podmíněný odklad v placení poplatků, další úlevy či osvobození. Za deváté, depozitně refundační systémy. Zálohování obalu a lahví, recyklační poplatky. Za desáté, obchodovatelná emisní povolení. Za jedenácté, environmentální pojištění. Významnou roli v ovlivňování rozhodování ekonomických i mimoekonomických subjektů směrem, který je prospěšný pro politiku ochrany životního prostředí, mají finanční podpory. Finanční podpora, někdy se mluví o cizích zdrojích v protikladu ke zdrojům vlastním, může mít v zásadě několik forem. Dotace, subvence, granty, dary, návratné půjčky a úvěry, poskytnutí záruk, například ručení při žádosti o úvěr. Z hlediska subjektů, které podporu poskytují, hovoříme o finanční podpoře z vlastních zdrojů, z cizích zdrojů, banky, veřejné rozpočty, státní rozpočet, státní fondy, místní rozpočty, tuzemská soukromá pomoc, zahraniční pomoc, soukromoprávní, státní. Přidělování prostředků soukromým subjektům na podporu opatření k ochraně životního prostředí v zemích Evropské unie je upraveno velmi přísnými předpisy. Pravidla pro přidělování dotací musí schvalovat Komise Evropské unie pro taxativně vymezené účely. Tato skutečnost je naprosto zásadní pro další vývoj jednotlivých druhů státní podpory z veřejných finančních zdrojů. V přechodném období, které má řadu specifik, se ukázaly fondy životního prostředí jako vhodný nástroj soustředění finančních prostředků pro podporu řešení nejnaléhavějších problémů v oblasti životního prostředí z veřejných zdrojů. Fondy vznikly v řadě zemí střední a východní Evropy. Jejich příjmy jsou z převážné části zajišťování z poplatků za znečišťování životního prostředí.
Prostředky jsou využívány pro podporu investic do životního prostředí. Zpravidla se jedná o centralizované fondy, v některých zemích, například v Polsku, navíc existují menší regionální fondy. Objem a charakter mimorozpočtových fondů zaměřených na ochranu životního prostředí se v jednotlivých zemích v detailu odlišují, výše uvedené znaky jsou jim však společné. Několikaleté zkušenosti s fungováním mimorozpočtových fondů ukázaly, že toto institucionální řešení může být v daných podmínkách účelné a znamenat pozitivní prvek ve státní politice životního prostředí. Zároveň se však stále výrazněji projevuje řada problematických aspektů, jak z hlediska efektů ve zlepšení životního prostředí, tak ve vztahu k poznatkům teorie veřejných financí a fiskální politiky. Možnosti nástrojů politiky životního prostředí si předvedeme na následujícím praktickém příkladu. V jedné obci, která se nachází přibližně 10 km severně nad Brnem, žije pan Karel Vávra. Je mu 40 let, pracuje jako řidič nákladního vozu v jedné soukromé firmě. Pan Vávra zdědil po svém otci 5 hektarů zemědělské půdy a v současné době se rozhoduje, jakým způsobem ji bude využívat, aby mu přinášela očekávaný zisk. Vlastní 3 hektary orné půdy a 2 hektary travních porostů, všechny pozemky spadají do bonitované půdně ekologické jednotky 56401. Jedná se o nadmořskou výšku 400 až 450 metrů nad mořem. Celých 5 hektarů pozemků tvoří jeden rovinatý souvislý celek, který navazuje na intravilán obce a má tvar protáhlého obdélníka s rozměry 80 x 625 metrů. Pan Vávra zvažuje tyto varianty. Za prvé prodej zemědělské půdy. Za druhé pronájem zemědělské půdy podnikatelského subjektu. Za třetí vlastní zemědělské hospodaření. Za čtvrté zalesnění zemědělské půdy. Za páté založení plantáže rychle rostoucích dřevin. Za šesté vytvoření a prodej stavebních parcel. Za sedmé výstavba fotovoltaické elektrárny. Nyní si projdeme zjednodušeně a bez započtení změny časové hodnoty peněz jednotlivé varianty s uvedením nákladů, výnosů a dotací v dnešních cenách na příštích 20 let. Prodej zemědělské půdy. V případě prodeje zemědělské půdy je předpokládaná tržní cena odvozená od ceny úřední, to je ceny stanovené dle předpisů, neboť v praxi se tržní cena velmi často shoduje s cenou úřední nebo se jen mírně liší. Pokud pan Vávra prodá svoji zemědělskou půdu, bude mít celkový zisk před zdaněním 246 300 korun. Rozpočítáno na 20 let to činí 2463 koruny na hektar prodané zemědělské půdy. Stát prodejem půdy získá 7680 korun na dani z prodeje nemovitosti, rozpočítáno na 20 let by to činilo z hektaru ročně 77 korun. Pronájem zemědělské půdy podnikatelského subjektu. Jestliže se pan Vávra rozhodne zemědělskou půdu na 20 let pronajmout podnikatelskému subjektu, který bude na pozemcích provozovat zemědělskou činnost, pak bude mít za toto období celkový zisk před zdaněním 88 818 korun. Rozpočítáno na 20 let to činí 888 korun na hektar pronajímané zemědělské půdy. Stát získá celkově 28 682 koruny na dani z nemovitosti, rozpočítáno na 20 let to představuje ročně na hektar 287 korun. Vlastní zemědělské hospodaření. Pán Vávra může také sám na svých pozemcích zemědělsky hospodařit. Může na orné půdě třeba pěstovat na 1 hektaru pšenici, na 1 hektaru řepku a na zbývajícím 3 hektaru cukrovku. Travní porosty použije k produkci senáře. Pan Vávra pak může mít za období 20 let celkový zisk před zdaněním 124 300 korun. Rozpočítáno na 20 let to vychází 1243 koruny na hektar obhospodařované zemědělské půdy.
Stát vydá celkově na poskytnuté podpoře snížené o daň z nemovitosti 245 320 korun, rozpočítáno na 20 let to představuje ročně na hektar 2453 koruny. Zalesnění zemědělské půdy. Pan Vávra se může rozhodnout převést veškerou zemědělskou půdu ze zemědělského půdního fondu na lesní půdní fond a následně tyto pozemky zalesnit. Zvolí například tuto dřevinou skladbu. Smrk stepilý 70%, buk lesní 20% a jedle bělokorá 10%. Tato varianta musí být modelována na období 80 let, protože porosty lze vytěžit a očekávat výnos až po dosažení mýtního věku. Hrubý zisk před zdaněním vychází po dosažení obmýtí na 1 199 500 korun, rozpočítáno to představuje 2999 korun z hektaru na rok. Za 80 let získá stát na dani z nemovitosti celkem 38 000 korun, ročně na hektar to vychází 95 korun. Založení plantáže rychle rostoucích dřevin. Pan Vávra nemusí zemědělskou půdu převádět na lesní pozemky, ale může založit plantáž rychle rostoucích dřevin na zemědělské půdě. Zvolí dřevinou skladbu, například 100% zastoupení topolu japonského J105. V 5letých intervalech tento porost těží, dřevní hmotu seštěpkuje a prodá na energetické účely. Za 20 let činí hrubý zisk před zdaněním 16 420 korun, ročně na hektar to vychází 164 koruny. Stát získá za 20 let na dani z nemovitosti 9 500 korun, ročně na hektar to činí 95 korun. Vytvoření a prodej stavebních parcel. Pan Vávra se může rozhodnout svoji zemědělskou půdu v územním rozhodnutí obce začlenit do stavební zóny a vytvořit z ní stavební parcely. Z tohoto vlastnického celku lze vytvořit 50 stavebních parcel o rozloze přibližně 875 m², každá zhruba 25 x 35 metrů. Zajistí vybudování přístupové zpevněné komunikace o délce 600 metrů a vybudování inženýrských sítí, voda, plyn, elektřina, kanalizace a datový kabel, jehož celková délka na hranice jednotlivých parcel činí celkem 850 metrů. Stavební parcelu v obci 10 km od Brna lze dnes reálně prodat za 1000 korun za metr čtvereční, to je jednu celou parcelu 875 m² za 875 000. Při prodeji všech parcel získá pan Vávra hrubý příjem před zdaněním daně z příjmu 28 437 500 korun, rozpočítáno na 20 let to představuje 284 375 korun na hektar. Výstavba fotovoltaické elektrárny. Při rozhodnutí vybudovat na tomto pozemku v roce 2010 fotovoltaickou elektrárnu vychází pro pana Vávru velmi zjednodušeně kalkulace takto. Na ploše 5 hektarů lze vybudovat elektrárnu o celkovém instalovaném výkonu přibližně 3,8 MW. Předpokládaná životnost je 20 let. Roční produkce elektřiny může být 3 496 000 kWh. Pan Vávra prodá elektřinu do rozvodové sítě za státem garantovanou výkupní cenu 12 korun 15 haléřů za kWh. Z této ceny je dotace od státu přibližně 90%. Daň z této ceny, solární daň, zde není započítána. V tomto modelovém příkladu se neřeší, za jakou cenu získání peněz by pan Vávra celý projekt investoval. Za 20 let provozu fotovoltaické elektrárny by pan Vávra měl hrubý zisk před zdaněním 309 728 000 korun, rozpočítáno to představuje 3 97 280 korun ročně z hektaru. Stát za 20 let poskytne podporu ve výši 764 575 200 korun, což je 7 645 752 koruny ročně na hektar. Při zavedení 26% solární daně by pan Vávra získal ročně z hektaru 2 765 964 koruny. Stát by pak dotoval hektar ročně částkou
7 312 436 korun. Pokud si všechny varianty dáme do tabulky, dostaneme následující přehled. Pro vlastníka je finančně nejvýhodnější investice do výstavby fotovoltaické elektrárny, na druhém místě je vytvoření a prodej stavebních parcel, na třetím místě zalesnění zemědělské půdy, nejméně výhodná varianta plantáž rychle rostoucích dřevin. Pro stát, to je daňové poplatníky, je finančně nejvýhodnější vytvoření a prodej stavebních parcel, na druhém místě pronájem zemědělské půdy, na třetím místě plantáž rychle rostoucích dřevin, nejméně výhodná varianta je fotovoltaická elektrárna. Trvale udržitelný rozvoj lidské společnosti je podmíněn vyváženým využíváním krajiny a přírodních zdrojů. Tento přístup uvádí v soulad hospodářský a společenský pokrok s plnohodnotným zachováním životního prostředí. Mezi hlavní cíle trvale udržitelného rozvoje patří zachování životního prostředí dalším generacím v co nejméně pozměněné podobě, respektive aby potenciál jakékoliv současné či budoucí funkce krajiny nebyl časem snižován. Realizace trvale udržitelného rozvoje předpokládá respektování a vzájemnou vyváženost všech třech pilířů dalšího rozvoje lidské společnosti. Pilíře ekonomického, pilíře ekologického a pilíře sociálního. Ekonomický pilíř představuje plnění produkčních funkcí, zejména v oblasti obnovitelných přírodních zdrojů. Současně je třeba přiznat oprávněnost přiměřeného zisku, renty, plynoucího z vlastnictví půdy a přírodních zdrojů. Pilíř ekologický obnáší environmentalistické přístupy a ochranu životního prostředí, respektující finanční možnosti dané společnosti, a to na zodpovědné úrovni současného vědeckého poznání. Sociální pilíř směřuje ke zlepšení kvality života cestou bezpečného a adekvátního růstu životní úrovně obyvatelstva. Sociální rozměr udržitelnosti lze vyjádřit jako sociální soudržnost, kohezi. Naše další existence závisí na rozumném využívání jednotlivých ekonomických, ekologických a sociálních funkcí přírody, kde zejména tržní mechanismy pomáhají zajišťovat jejich optimální vyváženost a funkčnost. Kde trh není schopen tento stav přirozeně vytvářet a udržovat, je třeba pomocí administrativních nástrojů státu, společnosti, chování lidí buď direktivně či motivačně žádoucím způsobem nasměrovávat. Na příkladu malého vlastníka zemědělské půdy je dostatečně zřejmé, jak ekonomické nástroje politiky životního prostředí výrazně ovlivňují chování lidí. Naším cílem je zodpovědné a vyvážené využívání zemědělské půdy, lesů, vodních ploch a zastavěných či jiných pozemků takovým způsobem, aby nám krajina poskytovala dlouhodobě ideální podmínky pro život a pro další rozvoj naší společnosti. Pokud se budeme rozumně a slušně chovat k životnímu prostředí, příroda nám to bude vracet v podobě zdravého a na přírodní zdroje bohatého životního prostoru. V takové krajině budeme rádi pobývat, protože nám bude umožňovat kvalitní život v oblasti našeho zdraví, seberealizace a přiměřené životní úrovně.